Jak ta sekce vypadá, jak je postavený, jak jsou postavený brány, domluví se, jaký budou projíždět a první auto bude startovat. My děkujeme hasičům za to, že nám tady schladí trošku vzduch a že se tady nebude tolik prášit a možná dneska se dočkáme i těch umělých dešťů, to, co jsme tady zažili dvakrát včera. Myslím, že diváci byli velmi spokojení, jenom diváci, ale i pořadatelé, že se to